Čau lidi, dneska si zahrajeme v Robloxu Swing Obby for Brainrot. No, ok, tak dáme rovnou Rebirth. Už nás to nic nestojí. Cože, jak to funguje? Počkej. To je jako, že když chci pohybovat, a takhle se pustím, dobře. A jakože to. Jaha. Aha, chápu. Tak ať. Počkej, ne, zatur. Tesla. Aha, dobře, tak aspoň do té první zóny. A ať to máme rychle z krku. Protože nikdo nechce čekat, než já, než jakože. Cože, QA? What the? To dá fakt QA? Počkej, se dá QA. Fakt dává QA. No nic. Come on, what the hell? Tak, ať to máme SDMSky. Jako po upgradem se, víš co? Vlastně 180 už máme. What the hell? Koupím dvakrát. What? Je takhle bomba. Come on. Těžký ovládat. Ne. Jak to mám ovládat? Šmakvej. Miau. Bum, bum. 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 A pojď tady. Ne. Ne. Ne, zůstaň. To se to nedá. Jo. Tady se to miliony. Aspoň s nějakým větším levelem, jakože. 15. Kiamílky. Spiderman. Děkuji. Teď Roberty dát nebude moc. Jejde. 15, 31. Tam, tak. A bum. Já jsem zrozený Spiderman. Počkej. Hej, já to umím, jak kdybych to dělal každý den. Ale slibuju, že to hraju poprvé. Prosím, ne. Prosím, tady zůstanu. Yes. To stačí jako je tak. Počkej, nějaký golden. To třeba větší 50. To je tam level 90. No. To asi nezjistím. To mě zabije, že jo? Ne. No tak. Práško. No to není moje. Co? Tady mám. Tak to upgradem víc. Stojí moc. Tak si dáme větší tu power. Jakože. Práško, počkej, co? To tady upgrade. Yes. Kámo, já jsem zrozený, já to můžu dělat jako job. Spidermanov.
Já můžu zastupovat Spidermana. Alap. Zatočíme a pustíme. Já to chápu celkem dobře, zatočíme a pustíme. No. Jo. Třeba tu power, no. A to už hodně. No. A ne. Běžíme a pustíme. Běžíme, pustíme. Běžíme, pustíme. Běžíme a pustíme. Nice. Tohle to má 39, to bych si pak mohl. 41. 48 beru. 48. Beru si všechny, co mají takový jakože ten větší level. Protože je můžu upgradenout. Počkej, já nevidím. Co? Co tady je? Void je 30 vteřin garantovaný. Za půl minuty tady něco je. Člen. Kur. Place, tak to tam jdu, jakože nabíhám. Co to bylo? Počkej. Tady už to nebylo, to vím, ale... nevím, to už asi možná. Myslím, jde o ty levely. Co je, čím jít dál? Jo. Zatočíme. No. Stokrát. 47. Tady nějaké extrémní, ale... Ježiš, to jsem měl vzít. 35. Všechno dropne, protože tady vidím kukinu. Ty vogot, bude špatný na načasování. Prosím, hlavně nemře. Takhle a bum. Drop. Pojď. Nějakýho prostě musíme vzít. Yes. Ne. Jo. Ne, proč pořád skáču? 250 lak. Tady ten je golda, tak to vezmu. Ale tady jsem viděl, že je nějaký mytik, tak to vezmu. Tak se radši vrátíme už. Nechci o to přijít.
Promiňte, že se zpívám, ale když mi něco uvízne v hlavě, tak potřebuji zpívat. A nevím proč. No, nevadí, že jsme umřeli. Co pršit na tam koupil? Máme IQI. Jak je teď největší level, co? 48 challenge. OK. Tak ho upgrade, no. No co nejvíc samozřejmě. I to dává co nejvíc. A kolik dává už? 340. Brácho, to dává víc než náš main. Tak to je dobrý. Next update. No, make sure you like and check. OK. Bráško, já to chci ukradnout. Nemůže, nemám robucí. Já co mám? Za to, aha. Tak to se hodně vyplatí. Ještě, že jsem si to fakt vzal, kámo. Šikovně. To někde mám. Jo, to jsem nevzal, to všechno. Robert tě teď nechce. Protože... To můžeme udělat až pak. Mňau, jak se bude? Opa, no a tak, Spiderman. Švihnul a málo. Švihnul a málo. Kdy? Tak tohle jsem udělal jak chytře. Mám dálnou týpka. Tak, to se hodí do indexu. Já nevidím. Já neviděl to. No nic. Jakože tohle, ten brain rot je extra. Vydělala skoro QI 1, to má 83. A to má 85. Aby se si říkali, že 85, tak stejně tenhle vydělává víc. Tak ale můžeme upgradeovat, tak taky vyděláváme víc. Že why not? To, my můžeme vlastně upgradeovat i tyhle. Nejdřív upgradeneme do 60 level, oba dva. Co bude dražší? 1, 2, back of my shoe. Všechno je stejně drahý. Můžeš klikat? No nic, offline. Kolik to vydělávám offline? Tady bída. 6 million. Můžu udělat offline 6 million, teda. A to mám rád v první osobě. One, two, back my shoe. What talking down? Nevadí. Zkusíme nějakého pro dobrýho brainrota. Že se zkusím jakože fakt jako loknout. A tuhle hru hraju poprvé. Já se učím věci rychle. Tady bych šel... Yes. Není to nějaká zeď? Není. Dobře, to je tak jen uhelný. Stokrát, like. To není nějaký dobrý. To má někdo. No ty, kolik má level?
Ještě, že ne o 10 víc, kámo. To by bylo 6-7, ne, tak jakože já ten mím už nemusím. Škoda, že nezůstal v roce 2025, kdyby mi nikdo nerozuměl. Teď jak, no tak jedno. Tady to je krát 250, ne? Tady, ukáž, aha. To je jedno, hlavně, že to dělá bomby. Kámo, teď to bylo hrozně dlouhý. Nevadí. Kámo, máme skoro kvajíček, jakože 1000 kvajíček, to už by bylo 6 stadion. Zkusím to tady upgradenout. Tohle upgradenout na 98. Jedno. Oh. Já bych zkusil challenge, že musím takhle jakože... No to je jedno, už jsem pokazal, protože to nejde, protože skoro není takhle ukroje, jakože... Dobře. What is that? Tady by to mělo být prázdný. No. What? No, jak to, že mě to save. No, takže, no. No, ne. Zkusím to power upgradenout. Tohle upgradenout. Teď se doletíme dál. A jo, já tam vlastně viděl bombardína krokodýla, Legendary Brain Rot. A jo, to by bylo vysoký level. Máme tady cooldown, ok. Tady ten je rare, takže to jsem hodí. Tady ten je jaká? To jsme ještě rare. No nic, tak to je špíňácký. Jak by řekl Dodo. Na špíňáka. Škoda, já jsem se tam nestihl podívat. Jak jsem mohl projít, trochu, to není fér. No nic, tímhletím bych ukončil video. Vím, že to není takový zábavný, ale no nic. Prostě nemám, nebo jakože chtěl bych úplně něco nejdál, ale nikdy se mi to nepovede. Chtěl jsem z těch for brain rot. Jak je třeba to swing for brain rot, jump for brain rot, anebo tal for brain rot, steal for brain rot, steal brain rot, prostě. Tak se chci dostat co nejdál, ale pak mi to nejde. Právě se nestíhá ani načítat to. Pojď. Zase na výšce. Já bych byl dobrý Spider-Man. Ne. No tak, takhle bych se zabal. No ne. Tak nevadí. Hlavně nezapomeňte dát aspoň like na toto video, ať se to dostane k co nejvíce lidem. Já vám děkuji, že jste shledli toto video. Mějte hezký den. A dnes, no, je včera, myslím, tak měl svátek Pepík, jestli se nepletu, Pepa.
tak mu přeju hodně zdravíčka, štěstíčka a lásky. Ať se cítí dobře a ať se mu v životě daří a dosáhne svých cílů a snů. A chtěl bych jí tímto popřát a měj krásný den, jako všichni. A pokud se dokoukali až sem, tak napište slovo Pepík do komentářů a já vám dám srdce. Čau.